V roce 1940 se ve společnosti Metro-Goldwyn-Mayer setkali začínající umělci William Hanna a Joseph Barbera a společně vytvořili svůj první krátký film Puss Gets the Boot. V němž se objevily prototypy kultovní dvojice Toma a Jerryho. Odtud vede cesta k úspěchu této dvojice, která se nikdy nestala zcela jasnou a díky televizním pořadům jako Flintstonovi, Jetsons, Scooby-Doo a mnoha dalším se stala legendou v animačním průmyslu, která se stala značkou Hanna-Barbera. A spolu s pořady definujícími dětství přicházejí i jejich ikonické postavičky, které se staly pojmem. Zde je 10 jejich nejpamátnějších výtvorů. A vy mi dolů pod video napište, která z těchto postav je vaše nejoblíbenější a jak by podle vás vypadal tento žebříček. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá Megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Bubu byl vytvořen s Méďou Béďou a poprvé se objevili v seriálu The Huckleberry Hound Show v roce 1958 se svým rozpoznatelným fialovým motýlkem. Jako Béďův nejvěrnější společník působí Bubu jako Béďův morální kompas při každé lumpárně, kterou tento nadprůměrný medvěd provede. Díky své pohodové povaze a bystrému intelektu je často vnímán jako přímý muž Béďovo hravé postavy. A stejně jako jeho společník i Bubu se stal stálicí kresleného světa a objevoval se po boku Bédi s výjimkou dvou epizod. George Jetson, otec rodiny Jetsons, je typickým člověkem ve vědecky vyspělé budoucnosti. Jetson, žijící v Orbit City se svou rodinou, manželkou Jane, synem Elroym a dcerou Judy a psem Astrem, je starostlivý otec, který se neustále potýká s problémy v práci i v domácnosti. Jeho osobnost téměř připomíná Freda Flintstona. Huckleberry Hound, u nás známý jako pes Filipes, je se svým jižanským chraplákem, modrou pletí a žlutým kloboukem další oblíbenou postavičkou Hanna-Barbera s kladnou povahou a nezapomenutelným charakteristickým znakem. I když musel čelit bolestivým překážkám nebo výstřelkům, zachoval si chladnou hlavu a nakonec si pískal písničku. I když je známý hlavně pro své zavádějící podání písně Oh My Darling Clementine. Po celou dobu je považován za všeumělce bez uceleného časového rámce, protože je někdy vnímán jako římský gladiátor, psanec a raketový vědec. Penelope Pitsop, kterou na poslední chvíli navrhli Ivao Takamoto a Jerry Eisenberg, není výtvorem samotné společnosti Hanna-Barbera, ale archetypem dívky s blondětými vlasy s culíkem, zářivě růžovou uniformou, jižanským šarmem a bílými kozačkami. Jako každá holka je i ona vnímána jako dáma v neznázích, v bláznivých závodech a spin-offu The Perils of Penelope Pitsop. Barney Rubble, narozený jako Bernard Matthew Rubble, je jeskyní muž, manžel Betty, otcem Bambama a nejlepší přítel Freda Flintstona. Stejně jako ostatní postavy z dílny Hanna-Barbera, má chladnou povahu a poslušný přístup, díky němuž pracuje po boku Fredových plánů. Dokonce mu byl propůjčen nezapomenutelný přízvuk z New Jersey, který se snoubí s jeho chechtavým hlasem. Má téměř stejné zájmy jako Fred, i když je v té době vyrovnanější než on.
Je chytřejší než průměrný medvěd. Je to domácí medvěd Yellowstoneského parku. A je to první průlomová postava v panteonu Hanna-Barbera po svém výstupu v The Huckabilly Hound Show. Je to Medja Bedia. Jako jedna z nejznámějších a nejoblíbenějších postaviček Hanna-Barbera je Medja Bedia veselý medvěd, jehož charakteristickou kratochvílí je krást piknikové koše v areálu Yellowstone se svým společníkem Boo-Boo. Díky této jednoduché premise se Medja Bedia stal nesmírně populární, a to až do svého prvního hraného filmu. Fred Flintstone, hlavní postava vůbec prvního animovaného sitcomu vysílaného v hlavním vysílacím čase. Díky jeho výrazné přítomnosti v seriálu stoupala jeho popularita v době jeho vysílání od roku 1960 do roku 1966 až do současnosti. Fred, manžel Wilmy, otec Pebbles a nejlepší přítel Barneyho, je archetypální otcovskou postavou, která je častěji hlasitá, vznětlivá, asertivní, lehce neohrabaná a zákeřná, když jde o jeho plány na rychlé zbohatnutí. Přesto zůstává starostlivým otcem a věrným přítelem. Je také zdatný hráčem bowlingu a členem věrného řádu vodních buvolů. Tom a Jerry, typická kreslená dvojice, která se miluje a nenávidí, zasáhla srdce dětí i dospělých už při svém debutu v roce 1940. Těžko říct, kdo je lepší, ale obě stvoření se navzájem doplňují mírou své houževnatosti vůči sobě. Tom je nevychovaný kocur, který neustále honí Jerryho, podobně jeho majitele, a nastražuje pasti, které se mu vymstí. Jerry je pohotový myšák, který Toma rychle přelstí a nakonec ve svých plánech zvítězí. Jejich krátké filmy o honbě mezi lovcem a kořistí z nich udělali základní kámen animovaného filmu a ikony popkultury. Zatímco Tom a Jerry jsou typickými kreslenými postavičkami, Scooby-Doo je typickou postavičkou Hanna-Barbery, i když ho vytvořil Joe Ruby, Ken Spears a Ivao Takamoto. Scooby-Doo, německá doga, celoživotní důvěrník Shaggyho Rogerse a maskot společnosti Mystery Inc. měl v historii kreslených filmů trvalé postavení. Díky četným televizním pořadům a filmům zůstal Scooby-Doo vždy věrným pejskem Shaggyho a celé party se svou zálibou v jídle. Scooby Snacks, diktátu slova R, řešení záhad, šplhání po Shaggyho ruce a hlášky jako Rahul. Zatímco Shaggy, Fred, Velma a Daphne jsou stejně ikoničtí jako on, Scooby-Doo nejlépe reprezentuje kouzlo seriálu Scooby-Doo už jen proto, že je to věrný pejsek. Co vy na to? Jak by podle vás vypadal tento žebříček a která z těchto postav je vaše nejoblíbenější, nebo spíše ze celého univerza Hanna-Barbera? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.